Zdravím vás, přátelé, v pravém slova smyslu v tomhle týdnu podzimní rovnodennosti. Já jsem dostala zprávy vnitřní i vnější, tady v Beskydských loukách, že mám s vámi tohle video sdílet nekompromisně a vážně, hned co nejdřív. Tak činím. Oč se jedná? Týden podzimní rovnodennosti je nádhernou příležitostí přírody, darem pro člověka, očistit svou duši. Očistit od toho, co nechceme, co nepotřebujeme, co nechceme pronášet do dalšího období. Ale jak to poznáme? V létě totiž je naše duše jakoby vně našeho fyzického těla. A my přijímáme všechny krásy přírody, světlo, teplo, slunce, obracíme tváře k nebesům, roztahujeme ruce. Prostě samá radost. A duše přijíma. A teď na konci léta skončil velký výdech země i duše a nastává nádech dovnitř. A i my svou duši nyní v tomhletom podzimním období, zejména v prvním týdnu nadcházejícího podzimu, začínáme vdechovat dovnitř. A abychom mohli vnímat a prožívat radost vnitřní, protože příroda uvadá a chystá se k odpočinku, tak potřebujeme svou duši očistit. Od něčeho, třeba jsou to jen banality, drobnosti. Ale očistit skvrny, to není nikdy na škodu. A všichni to umíte. Tak jako umíte čistit skvrny na svém oblečení. Je to velmi snadné. A v meditaci, v tom informačním poli, je to také velmi snadné. Jde to docela rychle. Někdy jako lusknutím prstu. Má to jedno úskalí. A to řeknu za chvíli. Jak to tedy udělat? Představte si v meditaci, tu můžete provádět ideálně v přírodě, a když ne, tak kdekoliv, kde nebudete rušeni. Představte si, že se ocitáte v nádherné, přenádherné přírodě. Vidíte tam stát sebe, své tělo, které je zahaleno vaší duší. Podívejte se pozorně, jak vypadá, jakou má formu. Jestli je někde malinko kostrbatá, tak ji uhlaďte. Jde to velmi snadno v představě. Podívejte se, jakou má barvu, možná i vůni. A možná teď zavnímáte nějakou skvrnku. Něco, co víte, že tam asi nepatří, anebo cítíte, že by tam být nemělo, že to nechcete. Tak jednoduše můžete nechat odejít a zmizet. Ale teď to úskalí. Tohle se může podařit jenom v případě, že víte, co je obsahem té skvrny. Jinými slovy, uvědomíte si a dostanete do vědomí tu skutečnost, která vám způsobuje nějaký nepříjemný pocit, která je zapsaná v paměti vaší duše a vy cítíte, že ji tam nechcete a nepotřebujete. Může to být například nějaký pocit viny, že jste řekli něco, co jste říct nechtěli, nebo udělali něco, co jste udělat nechtěli. Nebo naopak může to být pocit selhání, že jste neřekli to, co jste říct měli a neudělali, co jste udělat chtěli. Může to být cokoliv, možná i nějaký vztek, slabý, silný, to je jedno. Každopádně, pokud zavnímáte v meditaci, ve své duši, která bude v tuhle chvíli ještě vně vašeho těla, nějakou skvrnu, tak si uvědomte, oč se jedná, jaký to ve vás vyvolává pocit a vědomě si dovolte, že už tohle nepotřebujete. Že to nepotřebujete pronášet do dalšího období. Už nepotřebujete vědět, že když nastane situace, že máte něco říct nebo udělat, že to neuděláte. Ale víte, že to udělat můžete. Můžete se vědomě rozhodnout. Podzim je počátek
posilování lidské vůle. V každém dalším týdnu se to bude objevovat víc a víc v našich vnitřních potřebách. A teď v tomto týdnu podzimní rovnodennosti si můžete meditaci na očistu duše dělat opakovaně. Poprvé je to velmi důležité, projděte si celou meditaci, ve které si představíte barvy své duše, vyčistíte skvrny, uvědomíte si, jaký to byl pocit a o jakou skutečnost se jednalo, vědomě ji propustíte ze svého prožívání. Na minulosti stejně nic nezměníte, ale nepotřebujete si táhnout dál do svého života tenhle pocit, který by vás mohl někde svazovat. To uvědomění je obrovská síla vyléčení a uzdravení ze starých, bolestných a nepotřebných životních pocitů. Když si tohle uvědomíte, vyčistíte své skvrny, tak si představte, jak vdechujete svou duši dovnitř do sebe. Vdechněte ji do sebe a nechte se ji naplnit. Nechte naplnit každou buňku svého těla svou čistou duší. A pak v té krásné přírodě dovolte, aby vás osprchovalo léčivé nebeské světlo, láska Boha. Nechte se zalít léčivým světlem. Ještě jednou nadechněte ten nádherný pocit čisté duše, která je nyní uvnitř vás a začíná se probouzet. Jaro duše začíná se probouzet a klíčit a s každým dalším týdnem bude růst a růst ve své plné síle až do Vánoc. A pak až do jara. Teď vnímáte, jak semínko klíčí. Tak buďte šťastní, pokud budete chtít meditaci v plné verzi, neváhejte, napište mi ivettae@seznam.cz nebo se podívejte na moje webové stránky www.ivelerova.cz. Buďte šťastní a vyzařujte teplo a krásu do sebe i do svého okolí. Ivelo.